Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u dnešního cvičení. Ucvičíme britme. Přátelé, a na začátek si dáme malou rozcvičku a nejdřív hluboký podřep. A zase vrneme. Připažit, rozpažit. Přátelé, ráno si zacvičit, je půl zdravý. Teď si zaběháme kolečko do kolečka. Takhle. Ve zdravém těle zdravý duch. A změníme směr a zase kolečko zpátky. Našlapujeme zlehka špičkami napřed. A nyní si uděláme hluboký předklon. Přátelé, musíte být procvičený hřbet, abyste dali ruce až. A klusáme, a klusáme, a klusáme jako klusák, jako klusáček, pěkně poklusem. A ruce pracujeme i s rukama, i s rukama. A klusáme na druhou stranu. A nyní si procvičíme krup. Točíme se dokola, do kolečka, smrdíme potem. A nyní na druhou stranu. A nyní nahoru, levá, pravá, cukr, káva, limonáda, levá, pravá, raz, dva, tři. Takhle, a tak, tak, nesmí lenit žádná část našeho těla. A nyní si procvičíme ještě zadeček. Vrtíme zleva doprava, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. A na druhou stranu a vystrkujeme zadeček. Dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Nahoru. A uděláme si pár kríků, abychom pevnili svoje paže. A dolů, a nahoru, a dolů, a nahoru, a dolů. Odpočíváme si, když nemůžeme. Jsme fyzicky, fyzicky slabí. A odpočíváme, ale mezi tím cvičíme. Zvedáme ruce a plaveme. Plaveme prsna a kraula. Tak to bylo cvičení, přátelé. Do dnešní sobotní ráno. Doufám, že jste si ho užili a naši domů pořád cvičme vytme, který jsme představili v Československé státní televize. Teď vám ještě jde a žijte zdravě a pohybujte se. Život to je sport. Děkuji vám za pozornost.